Tak ahoj, dneska si spolu otevřeme jeden balíček, druhý balíček, třetí balíček a čtvrtý balíček. První asi nejdřív začneme tímhletím balíčkem. A můžeme jít na něj. Tak jo. Já jsem ještě vzadu zapomněla ukázat. Růžová, zelená, leťová, oranžová taková a modrá. Máme tam oranžovou. Jo, mně už tady spadla hračka. Hračka je takováhle koulíčka s kočičkama. Tak a jdeme teď na třeba kytičky. Trošku tam sklepu. Tak. Jsem zase zapomněla ukázat. Takže oranžová, zelená, modrá a červená. A my máme modrou. Tady to prosvítá, takže máme modrou. A máme tady nějaké překvapení. Jde se na překvapení. OK, mega se těším. Wow. Tady máme kaktus, který je mega příjemný. Tak jo, jdeme na asi sněhuláka. Jdeme na to, jo. Máme modrou, oranžovou, modrou, žlutou, zelenou a červenou. Tak a máme tu nějaký překvapení. Jdeme ho otevřít. Co v něm bude? Jo, to je až balíček 2. Jsem si toho všimla. Pojďte. A my tady nemáme, který to je. Aha, no, to nevadí. Takže jdeme na balíček 1. Nebo na balíček 2. Nevím, jdeme asi na 2. Tak jo. Jo, aha, tady to je. Teď nás koukám, no. No, tak. My jsme tady měli to kolečko a bylo ale žluté. Tady to vidíte, že to bylo tady to. A je to nějaký dáreček. Uvidíte ho jako první. Co to je? Už roztekl sněhuláček. Tak jo. A teď jdeme ještě na poslední a nejpopulárnější Stitch. Jdeme na to. Máme tu fialovou, modrou, růžovou a zelenou. Aha, to bylo hodně rychlý. Tak jo, máme tu takovouhle. A je to zelená. Takže legendary. A máme tu takový balíček. A v něm je... Uvidíte to jako první, takže se toho važte. Je to hezký. Já jsem to měla obráceně. Je to hezký. Tak jo, tak to je k dnešnímu videu všechno a mějte se hezky a ahoj.